Proč pocit mám, že 9 hodin a 40 minut? No, ten pocit není jen tak, ono skutečně je tolik hodin, 10 minut po půl desátý. No a máme 28. června a pozor, v tenhle den v roce 1914 byl v Sarajevu spáchaný atentát na následníka trůnu rakousko-uherské monarchie Františka Ferdinanda. Bližší informace o téhle zásadní události nám přišel říct informátor Pepek Vyskoč. Hezký dopoledne. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Tak já vám říkám, že k žádnému atentátu nikdy nedošlo. Ano. Je to všechno úplně jinak. Jak asi všichni víte, tak na pana císaře srali mouchy na obraze. No ale i ve skutečnosti. Aha. A málo se ví, že on tady od těch much chytnul takovou zlou vzácnou nemoc, která se jmenuje mnohokulost, která končí smrtí. No a právě se to stalo v tom Sarajevu, tam dostal jakoby záchvat tý mnohokulosti. Tím, jak ho poslal ty mouchy, tak... Ano, tak dostal záchvat mnohokulosti a zemřel. A právě tady vzniklo to pojmenování sedm kulí v Sarajevu, který se jakoby nevztahuje ke střelbě, ale ke koulím. A k mouchám. No tak konečně víme, jak to skutečně bylo. Já si myslím, že tady ta informace je úplně jakoby normálnější, než to, že nějaký atentát, to je blbost. Já vám děkuju, pane Visko, že jste přišel. Naschledanou. Máte se začít, kdybyste chtěli něco vidět, pozvěte si mi příště. Samozřejmě, nebojte se nic. Tak pokračujeme dál, za chvilku Metallica, Billy Idol a ještě pár kulturních typů na pátek, kde můžete právě chytit mnohokulost, jestli máte zájem. Smakujeme.